Dneska jsme v Depo Art. Opět, kde najdete jednu z největších, ne největší sbírku Pragovek. Najdete tady speciály, prezidentský speciály nebo normální Pragovky, se kterými jezdili normální lidi, když lidi, kteří si mohli dovolit Pragovky, nebyli úplně v průměr. Najdete tady reklamní speciál pro hašlerky. Najdete tady nemocniční speciál, sanitku a nebo pohřebák. Stejně tak tady najdete prezidentský speciály. A přestože je tady spousta zajímavých historických pragovek a určitě se k ním dostaneme, to vám můžu slíbit, tak dneska, dneska se budeme koukat na novější. Pragovka vyráběla od roku 1907 v podstatě nepřetržitě. A i když existuje spoustu fám, že ne, tak tomu chrání Vždycky se něco dělalo. A v Pragovce se něco dělalo i kolem roku 2010. A kolem roku 2010 se dělalo něco neskutečného. Praga totiž přišla s tímhle auto, který jste pravděpodobně nikdy nevěděli, a pravděpodobně ani nevíte, že existuje. A vzniklo na Slovensku. Totiž, když se kluci z Pragy rozhodli, že by chtěli svoji závodní divizi, tak na Slovensku existovala firma R4S, která vyráběla svý K1 Atek. Což byly závodní auta, silniční auta, kitkáry, který si můžete podle mě koupit ještě dneska. A když se na tohle kouknete a kouknete se na K1 a tak, tak řeknete, je to úplně stejný auto. Víc byste se mílit nemohli. Ono tvary sice z K1 vzalo, ale všechno, zbytek je Praga. Všechno je jiný. A jediný důvod, proč to má tyhle tvary, je, protože když děláte závodní auto a potřebujete homologaci, tak potřebujete mít něco, co už homologaci pro silniční provoz má, protože jinak posavíte super závodní auto a nebudete mít kde závodit. Ve chvíli, kdy teda kluci z Pragovky koupili R4S, postavili tohle šílený závodní auto, který buď vyhrávalo, nebo nedojelo. Největší achilová pata tohle toho auta bylo, že to bylo GT, ale nemělo to svoji specifickou třídu, takže přestože to bylo absolutně fenomenální a bavíme se o Slovákia ringu za 1,59, tak to nebylo úplně tak použitelný, jak by mělo být. Druhou achilovou patou byl motor. Kluci koupili licenci od Hartley a snažili se postavit V8, která ve chvíli, kdy byla ve svých finální verzi, byla absolutně fenomenální. To, jak je tohle auto fenomenální, může vystihnout i závod, který se jel v roce 2013. A který jela mladoučka vysr. To je závodkyně, která jezdila v kart to znamená kart racing. A byla tak dobrá, že svoji sezónu vyhrála. A dostala nabídku, která se neodmítá. Můžeš si na jeden závod sednout do R4S. Je to, byla to mladá holka, 14 nebo 16 let, která je fenomenální jezdec, protože vyhrát motokáry chce neuvěřitelné množství skillů. Ale neměla zkušenosti s GTčkama. Svůj první závod Majojůčka Vysr vyhrála a vyhrála ho s dost velkým náskokem, což ukazuje dvě věci. Jednak, že je absolutně fenomenální jezdec, a druhá, že tohle je absolutně fenomenální auto. Cílem bylo udělat závoděk, který bude jednoduchý, jak pro řidiče, to znamená příjemný, tak pro mechaniky. Bude jednoduchý, bude neskutečně rychlej a bude neskutečně aerodynamický. A taky bude z kompozitu. A to je jeden z důvodů, proč se kluci rozhodli právě koupit firmu R4S. Protože měli velký zkušenosti s kompozitem. Takže asi uhádnete, z čeho je tohle auto. Stejně tak je neskutečně aerodynamický. Když se na to koukneme zblízka, tak si asi dovedete představit, jak velký přítlak to dokáže dělat. V autě se objevovalo víc motorů. Celkem by mělo být vyrobeny něco okolo 8 kusů. A v našem je 3 litr V8, která dělá 530 koní. Dávala se tam ještě 3 osmička V6 a následně se někde uvádí 2,8 litrová V8. Jsem si jistý, že tady je V8. Je ale hrozně těžký o těchto autech vůbec něco najít. Jsou to auta, které byly neuvěřitelně rychlé. A jenom pro info, už jsme nakousli 1.59 na Slovakia Ringu. GT3 Galardo, Super Trofeo, to jelo za 2 minuty a 2 sekundy. Tohle je o 3 sekundy rychlejší než úplně nesmyslně. Rychlý galárdo, závodní galárdo. Váží to jenom 790 kg. takže když se o to mírně opřete, tak vám ujede. Je to absolutně fenomenální a když se kouknete do interiéru, tak si musíte říct, že závidíte lidem, kteří v tom jezdili. Samozřejmě odpojitelný volant a kokpit, který Pff, muselo být neuvěřitelný tohle auto vodit. Původně jsem si říkal, že bych vám ukázal motor, ale samozřejmě jedná se o závodách, takže kdybychom vám chtěli ukázat motor, tak musíme sundat celou zadní část a to rozhodně dělat nebudeme, takže musíte věřit, že tady je krásná 3 litrová V8, protože samozřejmě někdy jinde by byla než uprostřed. Když se koukneme z tohletoho směru, tak vás rozhodně překvapí zavěšení a to, že tlumiče jako, no, jako u normálních závodních speciálů najdete tady. Je to prvotina, závodní prvotina, kterou Praga vyrobila. Mělo to svoje mouchy, ze kterých se poučili a následně jsme viděli R1, pak R1R a finálně Pragu Bohemu. 700 koní, 982 kg a supersport, který konečně může na silnice. Ten, pokud byste chtěli vidět, supersport za 34 milionů, uvidíte tady v depo Moto Art od 24. do 25. května. Bude tady stát a vy si ji budete moc prohlídnout. A je to jedno z malých aut, na který se doopravdy těším, protože Praga Bohema je magnifik. Je to neuvěřitelné auto. Při rychlosti 250 km za hodinu to dělá přítlak 900 kg. Je to v podstatě závodák, akorát na značkách. Je to neuvěřitelný a je neuvěřitelný, že to vzešlo československýma ručičkama. Takže přesto, že už to poslední dobou nemusí tak vypadat, tak přece jenom pořád jsou český ručičky zlatý. Co si z tohoto videa odnést? 25. a 26. května 2024 jedete do Plzně, do Depomotovárt, protože tohle si nechat ujít, to by byla škoda.